Dobrý den, vážené dámy a vážení pánové. Já vás vítám zde v Ústopečích v hotelu Amande na dnešní besedě na téma právo a bezpráví. A řečníky dnes budou velectěná inženýrka Alena Vitásková, někdejší šéfka energetického regulačního úřadu a velká bojovnice proti solární mafii, a doktor Richard Novák, známý advokát a kandidát do Senátu. Takže já to nebudu nějak natahovat a já předám mikrofon paní inženýrce Vitáskové. Dobrý podvečer vám všem. Děkuji za milé pozvání do toho nádherného regionu a jsem ráda, že jsme se mohli setkat. O čem bych měla hovořit, když tu máme největšího odborníka na právo, pana doktora Nováka, tak já vám možná řeknu z vlastní zkušenosti, tu zkušenost máte určitě všichni, jaká je vymahatelnost práva a spravedlnosti v České republice. S tím jsem se setkala de facto v plné nahotě teprve posledních 7 let, kdy jsem nastoupila do vysoké státní funkce jako předsedkyně energetického regulačního úřadu. Předtím jsem se státníma funkcema, institucema neměla nic společného, pouze jako řádový občan a nebo manažerka či majitelka firem. Čili posledních 7 let jsem nastoupila do státní správy a setkala jsem se s tím, že zákony se nedělají pro lidi, ale pro tuneláře a šmejdy, že vymahatelnost práva neexistuje a spravedlnosti už vůbec ne. Jako předsedkyně úřadu jsem poukázala na netransparentní dotace do podporovaných zdrojů. Poukázala jsem na dotace především pro fotovoltaické elektrárny, které byly nastaveny v rozporu se zákonem. Poukázala jsem na to, že Česká republika, naši občané, že nejsou schopni finančně utáhnout další růst podpor, které se připravovaly. K dnešnímu dni se podpory pro obnovitelné zdroje ročně dotují z našich kapes a ze státního rozpočtu, čili zase z našich kapes, asi 47 miliard korun. V době, kdy jsem nastoupila v roce 2011 srpnu, tak když jsem začala poukazovat na tady tyto netransparentnosti, když jsem poukázala, že několik miliard, asi 10 miliard korun odtéká do zahraničí ročně na neznámé účty, že je ohrožena nejen transparentnost, ale bezpečnost a možná, že se jedná i o podporu terorismu, když nevíme, komu ty peníze odchází. Když jsem vehementně bojovala o to, aby se další navyšování podpor nekonalo, jednalo se v té době o biometan, a regulačnímu úřadu se po velkém humbuku podařilo zastavit podporu pro biometan, která mohla činit asi kolem 700 miliard korun celkové částky. Já vím, že si to nikdo z nás nedokáže představit, ty velké peníze, já taky stěží si představuji 700 miliard, tak 700 milionů si člověk ještě představí, že by je uměl utratit. Ale 700 miliard to už je opravdu málo představitelné, nicméně jsme to zastavili a za celých 6 let, kdy jsem byla ve funkci, protože jsem funkční období skutečně vykonala a dokončila, přestože útoky na mě byly od prvopočátku, tak po dobu těch 6 let se podpory pro další obnovitelné zdroje prostě nekonaly. A já musím říct, že zhruba těch 700 miliard někomu chybí. Někdo, kdo strašně chtěl už v tom roce 2011-12. Proto si připravoval ten zákon jako přes kopírák fotovoltaiku. A ten někdo se strašně zlobil na Vitáskovou. A ona mu prováděla ještě další věci. Takže ten útok na moji osobu byl tak vehementní od pokusu vražd až po to nejjednodušší prostě Vitáskovou zavřít. Takže i toto jsem vlastně zažívala a ten proces, který trval 6 let a stále pokračuje, protože to samozřejmě nikdy nemůže končit, co kdyby se někde chtěla objevit. Takže ten proces, jak se dá vykonstruovat zločin, jak se dá odsoudit za vykonstruovaný zločin, jak 6 let žijete v takovémto napětí, jak žijete minimálně 2 roky v napětí, že máte 8,5 let
rozsudek, nepravomocný rozsudek trestu ve vězení s ostrahou, s pokutou 2,5 milionu korun. A přitom soudce sdělí, že sice není důkaz, že bych něco provedla, ale že on si myslí. A to je prostě, prosím, ve výroku. Takže jsem i toto období zvládla a mí nepřátelé, kteří očekávali, že už se konečně musím zhroutit, takže jsem se nezhroutila a kdy už byly sázky, že teda když mám tento rozsudek, takže musím skončit ve funkci, tak jsem všem sdělila, že ne, že ve funkci neskončím a já jsem ji skutečně řádně dokončila. V letošním roce jsem byla zproštěna u vrchního soudu tady tohoto nehorázného rozsudku. Nicméně samozřejmě, že se s něma potácím dál se soudci a se státními zástupci, protože když nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman lže, prosím, a já to tu můžu říct veřejně, lže v dokumentech dovolání, aby vykonstruoval zločin a mohl někoho nechat zavřít, tak v jakém státě to pak žijeme? To není právní stát. Ta vymahatelnost práva pro lidi, kteří jsou nepohodlní, je skutečně téměř nemožná. To byl taky jeden z důvodů, proč jsem před pár lety, před dvěma lety napsala první, to byla brožurka, ta se jmenovala Na prahu vězení, bylo to těsně po nepravomocném rozsudku v tom roce 2016. A ta byla neprodejná, byla pro mé přátelé, protože se mě každý ptal, jako co jsi to provedla, ty jsi někoho zavraždila, tak jsem vysvětlovala, že ne, že jsem někoho nezavraždila, nic jsem neudělala, abych to nemusela pořád dokola. Takže jsem napsala tu brožurku, všichni ji dostanete, já jsem ji přinesla, vy jste si něco odnesli taky z tohoto setkání, ta brožurka vypadá takto a pan kolega vám ji pak rozdá. No a jelikož jsem si říkala, že prostě nemůžu skončit na úřadě jenom tak a řekne se děkujeme, odcházíte a už se bude zase dít všechno tak po staru, takže jsem napsala trilogii, která se jmenuje Solární baroni. Ten první díl vyšel v loňském roce někdy z jara, v červnu. Ten druhý díl v loňském roce na podzim a ten třetí díl vyšel v letošním roce taky někdy v červnu. Ten první díl se jmenuje Organizovaný zločin, ten druhý Příprava mé vraždy a ten třetí Vrazí v taláru. Je pojat, já bych řekla, trošku s humorem. Nejsou tam celé jména, jako v té knize jsou úplně celé jména, v té brožurce. Tady nejsou jména, nemůžu říct, že přezdívky. Pokud se vám bude někdo zdát být, že to je právě on, koho vidíte na obrazovkách v televizi nebo někde jinde, tak je to vaše fantazie. Nicméně chtěla bych ten způsob, jak jsem ty knihy napsala, nejsou to černí baroni, není to Švejk, ale má to obdobný prostě charakter popisu stávající doby. Já beru, že Švejk, mnozí se smějeme, všichni ho známe a je to prostě Švejk. Je tam ta legrace, jak na císaře pana Serou Mouchy s Pardonem. A já tam vidím úplně něco jiného. Já tam vidím přijíždět ty prasečáky, naplněné muži, kluky, kteří se vrací z vojny s rozervanou duší a na šrámy na těle. Já tam vidím tu hrůzu první světové války. Já tam vidím v té legraci ten odraz těch hrůz, které ten obyčejný člověk musel zažít. U černých baronů zase terasky a ty legrace kolem. Určitě se smějeme u toho, když tu knihu čteme, určitě se usmíváme, když vidíme film. Já se taky směju, tak mě to baví, ale na druhé straně tam vidím tu hrůzu 50. let, kdy bylo téměř hříchem mít nějaký původ nebo vzdělání a pak s těma lidma bylo takto zacházeno. Takže jestli budete číst ty knihy, jsou tu pro všechny, tak je to zase podáno trošku v té legraci, takže se můžete smát, je to lehké čtení. Ale je to zrcadlo společnosti. Zrcadlo společnosti, kde lidský život neznamená vůbec nic, kde peníze znamenají všechno. A já si myslím, že se to zrcadlo společnosti, že prostě to takto dneska je, já to tak cítím a já jsem to tak prožila. A já už vás nebudu unavovat, protože tu máte ještě pak hromadu dalších diskuzí, ale pokud byste chtěli, tak vám ještě řeknu něco k energetice, jo? Tak.
Tak já vám řeknu k energetice jenom jednu věc. Samozřejmě, že energetika je dneska už legislativně vesměs řízená Evropskou unií, Evropskou komisí, Evropskou legislativou, prolíná se k nám. A já spíš poukážu na to, co bude znamenat, až přijdeme úplně jako Česká republika o nadvládu nebo o řízení energetiky a bude to řízeno všechno z Bruselu. Tak věřme jen tomu, že budeme mít energii dostatek, jako máme teď, protože vyrábíme víc, než spotřebujeme, asi o 30%. Takže my vyrobíme víc a 30% zhruba vyvážíme. Jestli v budoucnu dojde k tomu, že nebudeme dostavovat některé zdroje, tak se můžeme dostat do situace, že elektřiny nebudeme mít dostatek. Pak budeme vázáni na dovoz, čili to je taková jedna malá hrozba. Ta druhá, když ztratíme nadvládu právě nad energetikou, tak ztrácíme vlastně možnost řízení ekonomiky a hospodářství v naší zemi a pak už se stáváme úplně vazalové někde. A ta třetí hrozba je blackout. Já jsem o tom párkrát někde hovořila a já skutečně jenom tak se toho dotknu, protože to je téma na několik přednášek. Takže jak takový blackout vypadá? Protože jako regulační úřad jsme se zúčastňovali některých cvičení, kdy jsme věděli od energetiku, jakým způsobem by malý blackout probíhal v Česku. Na pokraji blackoutu jsme byli několikrát, Česká republika, přetoky energií právě z Německa, když začalo víc foukat, především to byly větrníky a i solární elektrárny, ale především větrníky. Pak takový přetok znamenal, že jsme my, pokud bychom neměli tak robustní síť přepravní, tak jako máme a je to de facto z minula, tak jsme se dostali na pokraj blackoutu. Ten pokraj byl skutečně na kahánku a kdyby spadla síť a dejme tomu byl velký blackout přes část Evropy, protože to zasahovalo i Polsko, tak co to znamená, jestli si to vůbec dokážeme představit, jaké jsou dopady. Takže já jenom řeknu těch pár dopadů. Přestane fungovat úplně všechno. Nenačerpáte pohonné hmoty, abyste mohli utéct z města, protože přestanou fungovat benzinové pumpy. Stane se několik desítek vlakových neštěstí, protože přestanou fungovat všechny výhybky, pak přestanou všechny lokomotivy, přestanou, ta doprava se zastaví, ale mezi tím je několik neštěstí. Přestanou fungovat výtahy, počítá se, kolik set lidí zemře ve výtazích, jak se zastaví. Přestanou fungovat obchody, protože nebude moci pokladny vydávat, nebude proud. Přestanou fungovat i plynaři, protože jejich regulační stanice a další zařízení vlastně přestane fungovat. Přestanou vám fungovat kotelny, jenom ty na uhlí, ano, čili plynové i elektrické. Přestane fungovat do jisté míry zdravotnictví, protože mají nějaké záložní zdroje jenom na několik dnů. Takže se počítá, že do 3 dnů nastávají infekce, nespláchnete záchod v těch panelácích, v těch bytových domech a nastává do 3 dnů téměř obrovský chaos a do 7 dnů téměř občanská válka, protože se začne drancovat. Takže takový vypadá blackout, filmy nebo knihy, které jste četli, tak nemají s fantazií nic společného, hovoří o pravdě, i když to vypadá jako fantazie. Tak proto možná na závěr jsem chtěla říct, že ta energetika je strašně důležitá, i když ji považujeme jako samozřejmost a tváříme se, že to prostě se nějak musí zařídit, tak bychom přece jenom měli dbát na to jako občané, aby skutečně nám nedělali naši politici psí kusy kolem energetiky, protože takový dopad pak je skutečně fatální a znamená obrovské nebezpečí pro na životech, na bezpečí nás občanů, zdravotní, prostě celá škála nepředstavitelných věcí se udává. Takže děkuji za pozornost. Já děkuji paní inženýrce Vitáskové. Na tom jejím příběhu jde úplně přesně vidět ten pojem toho bezpráví,
Spousta politiků se dneska ohání tím, že prostě žijeme v právním státě, ale vidíte, že když někdo chce ušetřit daňovému poplatníku nějakých 700 miliard, protože někdo si to chce dát do své vlastní kapsy, tak vidíte, že prostě ta justice, a teď tam myslím justice jako celek, ale určité větve té justice vás klidně i můžou semlít a právě na příběhu paní inženýrky to jde úplně krásně vidět. A já předávám mikrofon panu doktoru Novákovi, protože ten z té justice má taky velmi mnoho zkušeností. Děkuji za slovo. Já bych chtěl především poděkovat paní inženýrce, že se nás přijela podívat za námi v takovém lidném počasí. A jsem velice potěšen, že jsme se s ní mohli dneska sejít a osobně jsem se s ní mohl seznámit. A chtěl bych, i když sedím na židli, složit hlubokou poklonu, že se nebojí vlastně o tomto, co se jí v životě přihodilo, nejen vykládat, ještě napsat knížku, protože nedovedu si představit, jací lidé, kteří hovoří o zájmech státu, zájmech Evropské unie, ale především u nich je prioritní jejich osobní zájem, jací lidé za těmito skupinami, nebo tyto skupiny tvoří, a už bych to ani dál nerozváděl, už se bojím toto o tom přemýšlet. Jo. A paní inženýrka se proti tomu zlu vlastně takhle veřejně postavila a ještě dokáže o tom vyprávět. Ono vůbec, představte si, že jste obviněni a ještě k tomu neprávem, že jste obviněni třeba máte 30 let a vy do téměř 40 let vám se nezastaví život, každý den přemýšlíte nad tím, co vám hrozí, nacházíte se v trestní sazbě 5, 10 a pokud je to zločinné spolčení, tak dejme tomu až 14 let odnětí svobody, to znamená nejnižší trest, je tam 5 let už natvrdo, žádná podmínka nehrozí. A tohle všechno prožíváte s rodinou a samozřejmě nemusím hovořit o tom, že se to podepíše nejenom na biznisu vašem, že vás to zlikviduje lidsky, ale zdravotně, a že i dnes pořád se ještě řada občanů dívá na někoho, kdo stojí před soudem jako na potenciálního pachatele. Víte všichni nejlépe nejenom z tohoto případu děsného, ale i z jiných případů, jak u nás funguje prezumce neviny. U nás je to přesně naopak. U nás je od začátku viní, to znamená prezumce viny. A už jste předem odsouzení mediálně, společensky a bohužel i některými soudci. Soudy nerozhodují, ale přímo odsuzují, to je pravda. V hodně vysokém počtu případů, takže justičních omylů a vražd u nás je nesčetně moc. A co se týče takového základního právního pravidla, které říká in dubio pro reo, že v případě pochybnosti či nějakých rozporů v tom spisu konkrétním se má rozhodovat ve prospěch toho obviněného člověka, tak tomu bývá naprosto naopak. A já vám z vlastní zkušenosti nebudu jmenovat já toho soudce, protože tam na ten soud chodím každý týden skoro na Městský soud Brno, ale je to v podstatě jeden z kvalitnějších soudců, ale když jsem mu u jednoho leasingového podvodu v závěrečné řeči vyjmenoval ty rozpory, tak poté, protože škoda byla 800 tisíc a mému klientovi ještě laskavě dal pan soudce podmíněční trest, když další zkušební dobu, a v závěrečném hodnocení řekl na mou adresu, obrátil se na mě a říkal, tady pan doktor měl pravdu, tady skutečně i po provedeném dokazování zůstaly pochybnosti, ale protože ty pochybnosti tam zůstaly, tak to soud přenesl do toho trestu a proto dal takový trest nižší. Úplně nesmysl. Jo? A ještě jeden poznatek, co se týče našeho trestního práva a trestního řádu, takové ty kuchařky, podle které probíhají vlastně ty naše soudy a policejní vyšetřování, tak já to říkám vždycky úplně natvrdo. Tento zákon číslo 61 je z roku 1961 sbírky. On byl sice nesčetněkrát, možná 40krát novelizován, ale ta podstata, taková ta ideová podstata, když to tak nazvu, ty jeho základní zásady vychází ze sovětského, dalo by se říct, stalinistického trestního poriadku. A to je děsný. A tento trestní řád už byla zde snaha asi tří vlád. Já jsem v jednom okamžiku působil jako poradce náměstka ministra spravedlnosti tehdy a už se to dostávalo pomaličku do legislativní rady a do vlády,
tato novelizace, no, padla vláda a zase ta snaha skončila. Takže my jsme nepřijali do dnešního dne moderní recept na to, jak mají být lidi postaveni před soud, jak mají být stíháni, ale jak mají být i obhajováni. A chci vám ještě říct jeden poznatek. Dost často slyšíme, že máme právo na obhajobu, máme právo už u podání vysvětlení mít právního zástupce. Toto právo se zpravidla nedodržuje. Nutná obhajoba, takovýto ex offo známé, přidělování těch obhájců, a kteří tam chodí s těmi klienty, se nám zúžilo na některé případy jenom skutečně těch vyšších trestních sazeb. A to znamená, že právo na obhajobu se nám velmi zúžilo. Tím pádem ten právo na spravedlivý proces je porušováno dnes a denně, a říkám to zcela na rovinu, a stavím se těmi slovy. A naproti tomu slyšíme a neustále vidíme snahu státního zastupitelství prosadit si nový zákon o státním zastupitelství, který by jim ještě posiloval jejich pravomoci. To není právní stát, to není o demokracii, když my máme podle trestního práva rovné postavení před soudem, obhájce i státní zástupce, ale v praxi to vypadá tak, že to, co navrhne obhájce, naplnění, třeba doplnění důkazů, nějaké svědecké výpovědi, tak vám to jsou zamítne, a to, co tam přijde, s čím tam přijde státní zástupce, a mnohdy ty některé svědky on vyháže z obžaloby, tak to soud akceptuje. A já jsem jenom tohle chtěl na doplnění, abyste věděli, jaká ta situace je. A co se týče té problematiky energetiky, tak to je velice zajímavá záležitost. To skutečně koukám a to je to hrozný, když to slyším. Já jsem se s takovým malým blackoutem setkal, jenom tak říkám, to asi nebyl blackout, ale v případě, když jsem byl jednou, já jsem myslivec, mimo ní, byli jsme tam na lovu a přes noc, ze soboty na neděli, je to dva roky dozadu, byla prostě tady ta vichřice, který se nám zde objevují, taky už v České republice, a vypadly všechny benzinové pumpy na celé trase D1. No už sama o sobě ta D1 je katastrofa, ale tohle vypadlo. A to byly nejenom kolony, ale to prostě vypadla elektřina tady na půlce republiky. A už to byl velký problém. Naštěstí se nedovedu představit, co by se stalo, kdyby tady byly ty srážky vlaků a tady ty výtahy, jak říkala paní inženýrka, je to prostě hruza. To já si myslím, že by stačilo, já jsem chtěl jenom říct tady něco na doplnění k tomu trestnímu procesu v České republice. Dávám slovo tady Milanovi. Tak já vám děkuju, pane doktore, protože vy byste klidně se tady mohl i, už jste to řekl při minulé besedě, že se nechcete rozkecávat, ale myslím si, že na téma právo a bezpráví byste tady mohl hovořit asi hodně dlouhé hodiny, možná i dny, ale přejdeme teda asi k dotazům, jestli má někdo nějaký dotaz na paní inženýrku Vitáskovou nebo na pana doktora Nováka. Dobře, Jitku, dobře, tak ty. Tak já se zeptám, řešil jsem to už s několika lidmi v rádiu, že v právním systému, když se sepisují práva a trestní zákoník, novelizace v rámci trestního rejstříku, tak se tam zapracovává, jsem slyšel, to nevím, jestli je to pravda, zeptal jsem vás obou, to si jako zmar právě toho vymahatelnosti práva, že se přímo už tím kalkuluje od začátku, že v podstatě pokud se někdo zapojí do vymáhání práva, tak už v samotném zákoně už od jeho vytváření od začátku je tam zapracováván, zaimplementován jaksi zmar, že se ten člověk, který se snaží nějakým způsobem vymoci svou vlastní spravedlnost, takže se dostane do slepé uličky, že v podstatě nemůže jakoby dospět k tomu kladnému závěru ve prospěch tedy jeho osoby. To znamená, že ten zmar vymahatelnosti práva je už mimo zapracováván do té právní legislativy. Myslím, že to je pravda, nebo to je čirá spekulace, řekněme hypotéza. Tak jelikož paní inženýrka je dáma, tak já dám první mikrofon jí a pak panu doktorovi. Pan doktor to určitě řekne z hlediska práva, já to řeknu ze zkušenosti. Prostě právo je nevymahatelné. Oni, když vás obviní, tak pak všechno, co, já nevím, chcete poukázat, tak řeknou, že to je obrana obviněného. Takže já jako předsedkyně úřadu, když jsem poukazovala na, já nevím, že 162 miliard se platí navíc a nemusí se, protože je to v rozporu se zákonem, jak byly stanoveny výkupní ceny. Takže jako úřad jsme to podávali a státní zástupce to statečně zametal pod koberec a vždycky si něco vymyslel. Nicméně jsme to nezdali a stále kolem toho ještě bojujeme. Ale ten zmar, já
nevím, jestli v zákoně je, to pan doktor určitě popíše, ale právo tady je nevymahatelné a to není jenom v trestu. To vidíte, jak dlouho trvají soudní procesy. To není možné, abyste se i v občanském soudil 5-10 let. To přece není možné. Takže já bych předala. Je to taková specifická otázka, nevím, jestli na ní dobře odpovím. Zmar samozřejmě nikde uveden v trestním právu není, neexistuje. Je to spíš zmar občanů a vytváření takové celospolečenské atmosféry, kdy považujeme právě tu nevymahatelnost práva za zmar. Jo, za zmar považuji i to, že dnes se nám do trestního práva dostávají povinnosti, které narušují povinnost mlčenlivosti nebo závazek mlčenlivosti advokáta, kdy my jsme téměř už povinni hlásit to, co klient má udělat. My máme mlčenlivost v tom směru, že nesmíme hovořit o tom, co klient provedl. Když třeba někoho zavraždil a přijde za náma, tak my to nesmíme oznámit. Nemáme tuto oznamovací povinnost. Ale to, co provede, my jsme oznámit měli. Ale teď se nám to tak rozšiřuje, že máme říkat i to, co provedl. Jo? Pan kolega Ortmann teď v Parlamentních listech napsal, že už uvažuje o odchodu do důchodu, že tady v tom už žít nechce. To je takový zmar. On není uveden nikde, žádný paragraf, jako 268 zmar. Ale spíš to narážím na to, že zmarem je to, že navrhujete důkazy, navrhujete fakta skutečné, pracujete na nějakém případu doslova někdy roky, věnujete se té práci, poctivě to rozeberete a nakonec ten soudce vás dehonestuje, i ten státní zástupce. Jo, udělá z vás spolupachatele pomalu toho případu. Jo, a na této, já jsem kolikrát obdivoval ty kolegy staršího věku, kteří už v advokacii nepůsobí a líbila se mě na nich taková právě takový styl černého humoru, takového ironického humoru. Já už tomu dospívám taky. Možná, jako, že si takhle, a to je, myslím, jo, asi v těch knížkách, to je takový humor, skutečně černý humor, kdy... Je bezradnost, ne? Ano, to je bezradnost, doslova bezradnost. Nevím, který přesně paragraf, takhle, je to všecko o lidech. Já, kdybych neměl ve svém jakýmsi množství těch kauz, které jsem dělal, a já jsem to nedávno počítal, těch kauz v oblasti trestního práva mám za sebou asi tak 4000 za ty leta. A kdybych tam neměl, jo, mimochodem ještě jsem spočítal, že jsem strávil za tu dobu ve vazebních věznicích po celé České republice, nejenom ve vazebních, ale v dalších věznicích po celé České republice asi tak 1000 dnů, jo, tak jsem rád, že jsem tam nebyl doposud ani jednou přes noc. Jo, protože podmínky v tom věznictví, to je další zmar. Jo, protože podmínky ve věznictví, jak on to řekl správně Churchill. On řekl, ukažte mě, jak vypadají vaše věznice, já vám řeknu, v jakém stavu je vaše společnost. Tak to je taky o zmaru. Protože když pojedete do naší věznice, podíváte, tak vidíte, že někteří prostě pachatelé, psychopati jsou dáváni do celý s pachatelem hospodářské trestné činnosti. A už nemluvě o tom, že spousta těch lidí v těch věznicích vůbec nemusí být. Třeba my máme v trestním řádu, jedna z těch novel hovořila o tom, že záruka, aby člověk zůstal na svobodě a nemusel jít do vazby, je kauce, majetková záruka. To naši zákonodárci někdy v těch 90. letech obkoukli při těch výjezdech asi do Ameriky, viděli, že se tam dává ta kauce, když někdo někomu něco udělá, že přijde jeho advokát nebo bohatý strýc zaplatit soudci při prvním jednání $1000 nebo $100,000 a ten odchází domů, ten podezřelý nebo pachatel. Ale u nás ten paragraf máme taky, ale ta kauce se vůbec nepoužívá na začátku toho trestního řízení, ale třeba z milostí, chtěl jsem říct boží, ale to bych užel. Tady. Ano, jsem ateista, já jsem se řekl, omlouvám se, ale z milosti pana soudce, případně pana státního zástupce, od kterého pan soudce mnohdy jen tak opisuje to, co už tam pan státní zástupce přinese, vám po půl roce vyměří kauci, třeba tady případ, známý případ toho Šaha Mazadeha v Brně, vyměří kauci, dejme tomu 20, 30 milionů, nevím, kolik to bylo přesně, ale bylo to hodně, 150, tak to jsem ještě ubral. A on je potom pár měsíců venku a vymyslí si nějaký jiný důvod,
že bohužel zase jeden můj spolužák sedící na nejvyšším státním zastupitelství tam přišel s tím, že v Kataru je na něho nějaký spis, že pojedem pátrá Katar snad už 14 roku nebo něco takového. Jo, to je prostě, no a za toho chtěli tam dát znovu do té vazby, toho teda ještě propustili, no ale jak víte, tak je tam znovu tady ten člověk, který i o tam se samozřejmě snaží bojovat proti, to, proti té formě té nespravedlnosti. On není odsouzen, jo, on, my, nikdo z nás nevíme, jestli to udělal, ale prostě on tam musí být v té vazbě, jo, v případě, kdy po světě je dohledatelný, on se nikam neschová. Ale on musí být každé, za každé ceně ve vazbě. A ten důvod vazby v současné době, troufnu si říct, je pořád ten důvod, jaký byl v 50. letech. A teď to bude trošku silně. Zlomit toho člověka. Toto přežívá i tohleto. Jo, to jsem chtěl, a to je možná ten zmar, ale já jsem nedokončil tu myšlenku, kdybych neměl zkušenosti s dobrými soudci, i se s dobrými státními zástupci, dobrými policajty, tak bych už do práci dávno nemohl dělat, nebo bych měl po infarktu, nebo už bych tady nebyl prostě. Jako, je to jako Bůh sejdu, ale v opačném pořadí. Já mám těch porážek hodně, protože těch odsouzených je hodně, ale jsou tam i ty zprošťující výsledky. A nemusí to být zproštění, stačí, když je ten trest odpovídající to, tomu pocitu, že ten člověk něco udělal, ale udělal jenom něco, a ne to, co se mu tam všechno přidělí. Taková ta klasická metoda za socialismu, chytli nějakého pachatele domovních krádeží a jezdili s ním po Brně a on ukazoval na ty byty s kriminalistům, které všechny vykradl. Za jakých podmínek, tam obájce o toho řekli, za jakých podmínek tady ta prohlídka nebo tady ta obyška Brna proběhla, to už nechci ani komentovat. A potom nakonec ten soud i za toho socialismu mu třeba z 40 krádeží prokázal třeba jenom 4-5, protože to dělají kriminalisté do dneška. Oni nemají jiný právní předpis než trestní řád a trestní zákon, ale nějaká příručka pro to, jak mají jednat vyšetřovatele a policisté, neexistuje. A vidíte tady v těch seriálech, i když já se nedívám jenom tak, jak každý z nás, jo, když dělám takovým zájmem na pobavení, tak vidíte, že tam i to vidíte. Nechcou tam připustit toho obhájce, to znej se nám tady. Jo? Nebo mluví tam ten jeden hodnej, druhý ten zlej policajt. Jo? Pořád ta stejná metoda se tady používá. Asi by to jinak nešlo, jo? Ale jsou určité hranice, kdy už ten kriminalista musí respektovat taky zákon. A u nás je taková tenoučká hranice mezi policejní provokací a šikovností. Jo, jakousi vyšetřovací metodou, kdybych ještě řekl, že to je delege artis, delege juris, že to je právní, čistý. Jo? Ale mnohdy ty policajti prostě, ty lidi doslova vyprovokují ke spáchání trestného činu. Pak si udělá záznam policista, druhý mu řekne to stejný u toho soudu, co tady tento policista, a jste v tom jak pouší. Tím chci jenom říct, že když si na vás, teď řeknu tak trošku lecky, když si na vás někdo zasedne, tak vás prostě udělají. To byl i tento případ asi. Tak já děkuju oběma za jejich příspěvek a všiml jsem si, že tam pan vzadu se chtěl něco zeptat, ale se nepřekřikujeme, já půjdu za vámi s tím mikrofonem. Slyšíme se? Dobrý. Mě docela zaujalo to, jak jste mluvila o té energetice a zajímalo by mě váš názor jakoby na to, jak se teď budou dostavovat ty bloky u Dukovan, tak jaký bude vlastně přínos nebo celkově změny v té energetice tady na základě toho, protože jak víme, tak vlastně jaderná energie je nějakých 30% aktuálně, trochu přes 30, a tady tyhle bloky vlastně nový mají mít tu vyšší specifikaci, což znamená bloky podobný jak jsou v té Mělíně, tak mě zajímá, co s tím jako výkonem, co půjde nahoru jako celkem razantně, vlastně je jako zamýšleno, nebo jaký máte názor na ten posun nebo pokles v té ekonomice, co se týče jakoby energetiky. Si myslím, že rozšíření bloku je v Temelíně a Dukovany, že jsou před rekonstrukcí, protože jim vlastně bude končit nějaké období, kdy mohou být ve výkonu elektřiny. Takže obě tyto elektrárny vlastně se rozhoduje, jakým způsobem zda bude Temelín rozšířeno ty dva bloky a Dukovany, jestli budou projdou tou rekonstrukcí. V této chvíli vím, že Česká republika, lépe řečeno ČES a stát, o tom stále jednají. Do jaké míry je to projednáno v Bruselu a bude povoleno, anebo nebude povoleno, to ty podrobné informace nemám, ale stále se o tom hovoří.
Jeden tender byl před 2 lety zrušen, jestli si dobře pamatujeme, a jestli se vyhlásí další tender a vyhlásí se v termínu, že se to dá ještě stihnout, protože tam jsou pak dost dlouhé lhůty na výběr vlastně dodavatele, přípravu té investice a její realizaci. Takže jestli se to všechno stihne, a dneska si myslím, že už jsme téměř na hranici toho, stihnout to nebo ne. Takže já dávám alternativu, když se stihne, tak budeme mít dostatek elektřiny. Když se nestihne, tak budou se muset Dukovany, a teď nevím, v kterém roce zavřít, protože tam jim končí životnost, a Temelín pojede jenom na ty bloky, které dneska má ještě nějakou dobu. Takže je vážný předpoklad toho, že nebudeme mít tolik elektrické energie jako doposud a lze očekávat, že budeme muset dovážet, pokud nebude jádro. No, jestli to takto stačí? Já myslím, že oni mají životnost nějak do roku 2030, jestli se nepletu, nebo tak nějak, jo, Dukovany. No, ale já to, ty podrobnosti neznám, ale myslím si, že to je nějak do toho roku 2030. A samozřejmě, že taková rekonstrukce a nebo dostavění nových bloků, včetně všech povolovacích řízení a tendru, tak to je záležitost skutečně na několik let dopředu, a pokud se to nepřipraví, tak se to prostě nebude realizovat a dostáváme se někde kolem roku 2030-40, že bude Česká republika prostým dovozcem a nikoli vývozcem elektrické energie. Já vám ještě něco řeknu, jo? Z energetického regulačního úřadu vám ještě řeknu, protože to souvisí i s těma knihama, i s tím trestním a s celou tou blamáží, která se tam zažívala, tak mě z kraje roku 2013 byla nařízena policejní ochrana, nařizovala ji vláda a později to projednávala Bezpečnostní rada státu. Tuto policejní ochranu jsem měla celý rok, 24 hodin denně. A já jsem ji nežádala, přidělili mě ji v noci a ty důvody jsem pak, když jsem končila, jsem chtěla nahlédnout do spisu, protože mě zajímaly komplexně, co se všechno zjistilo, protože první 3 měsíce jsem měla zostřenou ochranu. Ta zostřená ochrana vypadala tak, že já jsem jezdila s řidičem a s ochráncem v jednom autě a za náma jezdilo auto se samopálníkama a takto jsme vlastně, jsem vykonávala svoji práci a pod dohledem vlastně policie chodila domů, chodila venčit pejska, nemohla vyjít z domu nebo z bytu, kdy se mě zachtělo, ale když byli prostě oni po boku, když jsem vcházela do domu, tak nejdřív museli proběhnout, jestli je všechno v pořádku, takže jsem měla velmi intenzivní policejní ochranu, o kterou jsem nežádala. Jako vysoký státní úředník si myslím, že v demokratickém státě je to skutečně žalostná věc. Tak tady vidíte, jak funguje tento stát. Chcete k tomu něco, pane doktore, dodat? Já nebudu dlouho mluvit, nebojte se. Já jenom chci konstatovat, že toto jsou, vidíte, že se tady u nás odehrávají nějaké takové praktiky, které jsou těžko až uvěřitelné. Jo, to znamená, lze na něčí objednávku, nemůžu být konkrétní, ale říkám to z praxe. Na něčí objednávku můžete být odsouzen. Jo, můžete být i odsouzen, a to je hrozný. Jo, to je šílený, tady ten stav, který tady je. A ta vymahatelnost práva u nás, to je zase ta kvalita, nekvalita je dána i tím, že v těch funkcích jsou třeba na nejvyšších soudech nebo na těch vrchních soudech a na těch nejvyšších ústavních soudech jsou pouze bývalí soudci. A já o tom taky všude hovořím, mám za to, že advokát, který má za sebou 25 let praxe, třeba univerzální praxe, by jako se tam, by se mu slušelo, aby do toho doklepal třeba i do důchodcí, třeba i dál a pomohl tam se svými zkušenostmi odbornými na tom nejvyšším soudu, protože já se setkávám se svými spolužáky, kteří už třeba jsou soudci 30 let
ale už 10 let nebo 20 let pomalu dělají jenom odvolačky. Oni nedělají nic jiného. A za to berou samozřejmě ještě slušný peníze. A když se potom podíváte, přijde na ten soud a oni v jeden den mají nařízeno třeba 8 nebo 10 takových odvolacích řízení, tak my už jsme k tomu mnohdy skeptičtí a nikdy to, prostě klient by to neměl na nás poznat a říkáme, tak už je to asi předem rozhodnutý. Jo, prostě tak to u nás chodí. A je skutečně, já jsem za dobu své praxe, mě musí taky zase zaklepat, nikdo mě zatím nijak nevyhrožoval a to jsem dělal poměrně i ten nechutný případ z hlediska jakéhosi takového okolí, ten myslím tu kuřímskou kauzu, když jsem dělal, tak to jsem neustále cítil i tlak těch médií a všechno a chtěli ode mě znát jakési podrobnosti, které do dneška nevím, protože jsme nikdy nechtěli vědět. A řeknu vám, jsou to okamžiky, kdy si myslím, že by i ten obhájce měl být nějak ochraňován, že může taky něco hrozit. A nemluví o soudcích. Tady v Brně znám případ jednoho soudce, který se oběsil a dělal v té době velkou daňovou záležitost názvem Erbasy. A dodneška ta jeho sebevražda není objasněna, ale prostě, jak to bývá u nás se o něčem šušká takhle, tak se proslýchá prostě, že měl být ochráněn, že možná někdo se mu pomstil, jo? Že někdo mohl přivést v té sebevraždě nakonec. Jo? Takže to jsou věci, které jsou z té praxe a které připomínají mafii, když to takhle řeknu, no? Které připomínají mafiánské praktiky a my žijeme v 21. století a myslím si, že já byl jsem o tom přesvědčen, že budeme mnohem dál a my se někdy zastavujeme a vracíme se spíš do minulosti nějakých skutečně až těch 50. let. Já nemám rád to srovnání, že je tady hůř než za minulého režimu, nemám rád takové to srovnání jeho 50. let, ale je to chování těch lidí. Jo, dneska to třeba nemá to politické krytí nějakou komunistickou stranou, vládou jedné mocenské síly, ale ta vláda ekonomiky je mnohdy silnější, ještě bych řekla, v některých případech. A ta ekonomika a různí ti lídři ekonomických skupin, pro mě neznámých a utajených, prostě způsobují pro nás určité velké, nebo dělají velký otazník, kdy my vlastně ani nevíme, kam by teda měl směřovat ten vývoj té České republice. Tam mladí už odešli, ale když se tady bavíme právě o té energetické politice státu, tak je ta otázka, jak tady říkala paní Žeka, jestli o tom budeme ještě rozhodovat my, protože Brusel nám chce, a je to z těch posledních projevů, které se ani k nám pořádně nedostanou do médií těch státních, patrné urychleně přímo, euro urychleně přesunout suverenitu na Evropskou unii. To tam všechno takhle probíhá, tady tohleto. Stačí si najít jenom, nemyslím si nějaký tady, já nevím, různý ty servery, které jsou tady napadány z hlediska nějaké nesubjektivity nebo něco takového, ale skutečně, když si přiložíte třeba německý tisk nebo francouzský Le Figaro, tak se tam dočtete ty závěry a zjistíte, že ten Macron tam říká různé věci. Kdyby se to tady u nás pustilo naplno, tak z toho prostě úplně se musíme zbláznit, co na nás chystá. Jo? Takže to jsem chtěl doplnit, jak to vůbec bude tady. Při té příležitosti jsem se paní Žerky chtěl zeptat. Úplně taková možná provokativní otázka. Má cenu dneska ještě přemýšlet nad tím, že budou se stavět ještě vůbec nějaké třeba ty solární elektrárny, anebo jaké formy té alternativní výstavby nějakých těch jiných zdrojů jsou ještě před námi. Dá se očekávat, že tady budou větrníky jako v Rakousku nebo něco takového ještě? Nebo něco takového? Tak samozřejmě, že Národní akční plán a státní energetická koncepce jsou záležitosti státu, jak nastaví vlastně energetický mix. V této chvíli je schváleno zhruba 28% výroby elektřiny, že by mělo být z obnovitelných zdrojů do roku 2030. Samozřejmě, že větrníky u nás je celkem nesmysl, protože ty mají být tam, kde je vítr a to je v Severním moři, třeba v Německu. Na druhé straně pořád hovoříme, že se jedná o obnovitelné zdroje a ekologické. Obnovitelné zdroje, větrníky, jaká to může být ekologie, když v Severním moři, nebo v Německu na severu, kde je jich celá škála, tak vyhubili ptactvo. Tím, že tam není ptactvo, tak tam nejsou vlastně
přirození obhajitele tady této fauny, takže se tam přemnožily různé housenky, různí brouci, sežrali zase všechny rostliny a já nevím, ten koloběh pak na té zemi začíná být i tímto zásahem úplně jiný, než se asi očekávalo. Já v této chvíli vidím, že solární elektrárny v tom velkém rozsahu určitě se budovat už nebudou, ale měla by být podpora pro decentrální zdroje, to znamená pro ty rodinné domky, bytové domy a pro tyto malé spotřebitele, kde to už dneska si myslím, že běží celkem ve velkém. Na druhé straně je třeba nutné vědět, že tyto decentrální zdroje mají zase vliv a dopad na distribuci, která byla postavena úplně jinak, než jako z centrálních zdrojů se vyráběla elektřina. Z těch decentrálních se musí zase investovat velké peníze do distribuční soustavy a to všechno pořád platí zákazník, proto ty ceny rostou nahoru. Větrníky a solární elektrárny, ty vlastně vyrábějí, když je vítr a sluníčko a tu elektřinu potřebujeme většinou, když ji potřebujeme, nedíváme se na to, teď svítí sluníčko, tak teď budu potřebovat. Takže se začíná hovořit o bateriích, ty baterie zase mají být silně dotované, to znamená zase z kapes nás všech. Ty dotace do těchto zdrojů, já jsem se ptala na jedné poradě nebo na jedné konferenci, kdy propagovali právě ty baterie, tak jsem chtěla vědět, jaký má dopad na životní prostředí výroba baterií, její provoz a její likvidace. Kolik stojí uskladnění pak v takovéto baterii? Takže mě výrobce, propagátor a zájemce, aby se to ve velkém skutečně nasazovalo všude, nebyl schopen odpovědět, protože tu odpověď nepotřebuje. Víte, proč ji nepotřebuje? Protože mu to zaplatíme z vlastních kapes, zase všichni my povinně z nějakých dotačních peněz, takže ho to ani nezajímá. Takže ten další vývoj určitě bude přes moderní technologie. Já jsem zastánce, aby moderní technologie se zaváděly, ale ne v takovém rozsahu, kdy na to doplácíme tak strašně, že cena energií pak má dopad na konkurenceschopnost našeho průmyslu. On už není náš, ale našeho strojírenství a průmyslu, který působí na území České republiky nebo v Evropě. Tyto dopady jsou tak markantní, že dokonce v roce 2013 musel být zásah státu, aby vůbec tyto velké firmy při tom obrovském nárůstu na podporu obnovitelných zdrojů přežily, takže byly velké dotace zase na úhradu těchto povinných plateb. Já vám dám příklad, takové velcí spotřebitelé energie najednou z 20 milionů ročně skočili třeba na 300 milionů povinných plateb. Takže toto zahrnout do výrobku jako fixní náklad byli nekonkurenčně schopni. A já vám dám ještě takový malý příklad. Podpora na výkupní podpora obnovitelných zdrojů v roce 2005-2006 byla 26 korun na megawatt hodinu a dneska je to 850 korun na megawatt hodinu. Takže ten nárůst je 3000, více než 3000%, což vidíte, že není normální. Takže já říkám, moderní technologie ano, ale s určitou rozvahou a s určitým, s určitým pohledem do budoucnosti, protože kdybychom neudělali tu lumpárnu, já tomu říkám lumpárna a tunel, ta podpora pro fotovoltaiky, tak jak byla nastavena, kdybychom to neudělali a udělali to skutečně s rozvahou, tak mohli mít všechny rodinné domky, všechny bytové domy v České republice, solární elektrárny na svých střechách, všichni jejich obyvatelé mohli mít právě z těchto dotací nižší náklady na elektřinu a ještě bychom ušetřili ročně 10 miliard korun. Takový propočet jsme dělali před pár lety na ERU, kdy jsem se zajímala, kde je ten zakopaný pes, proč se to u nás udělalo tak blbě. Takže dělat ty moderní věci s rozvahou, energetiku ještě s větší rozvahou a ze znalostí, nejenom prostě tak od stolu,
a pak se dívat, jak ten pokus vyšel, a ono, když ten pokus nevyjde, tak nás to stojí zase strašné miliardy a ty miliardy mají vliv na konkurenceschopnost, na zaměstnanost a na životní úroveň občanů. To takto. Já teda děkuju oběma za příspěvky. Má ještě někdo nějaký dotaz na paní inženýrku nebo na pana doktora? Dobře, pan Čadený. Já bych zaprvé chtěl paní inženýrku velice obdivu, že se neustále tak pěkně usmívá, přestože za poslední roky asi nebyly paní veselé. Ale nicméně to asi takhle cítím laickým rozumem, že jste asi narazila na tu nejvyšší úroveň organizovaného zločinu. To už člověk uvažuje tady v dimenzích vražda nebo zfixované výběrové řízení na stavbu nějakého soudního domu v Brně, který stál miliardu a tak dále, tam mám asi konec. Ale pokud je tam propojení nějakého mezinárodního kapitálu, tak pravděpodobně proti vám asi stojím na národní korporace, na cizí banky a tak dále. A pravděpodobně už některým mocenským finám stojí za to, kvůli těm miliardám pak i odvětví se likvidat. To se bojím. A pokud to ještě spojíte s tím, že vlastně už se predikuje nejen vám, ale i jinýma občanama ta ztráta té energetické soběstačnosti nebo těch předání těch práv do Bruselu, tak ono už to v podstatě polizuje, ukazuje na nějaký korporátní rok. Tomu já ještě přepěnu paní inženýrku. Ivane, je to hezký, já myslím, že tady to rozvíjet ani tak nemusíme do podrobnosti. Já bych se spíš vrátil třeba osobní zkušenost s určitým soudcem Krajského soudu v Brně. Já za těch 15-20 let, kdy nastoupal ještě Brno venkova, tento soudce s ním mám, jo, a řekl bych, že ačkoliv soudci a policisté, když jdou do těchto funkcí, jsou testováni a dělají ty různé půldenní testy a vybírají je, tak mám pocit, že zrovna tento soudce prošel nějakým zázračným způsobem, protože nechci ho nějakým způsobem urážet, ale jeho jakási namyšlenost, nabubřelost, kterou vidím i v tom civilním životě, když ho potkáte třeba na ulici, jo, je něco takového nevídaného. A když potom takovýhle člověk, jehož jako lidský hodnotíte, tak jako, že je takový zvláštní, když o vás potom rozhoduje a rozhoduje o vašem bytí a nebytí, o vašem životě, dá se říct, tak jakou máte mi důvěru, jo, k tomuto člověku? A to si nemyslím, že tento člověk musí být, že mu tam klepou na dveře tady ty jakýsi korporace nebo nějací prostě pracovníci třeba bývali OOZ, to je taky možný, ale to nevím, na to důkaz nemám, ale v každém případě to jsou lidé, kteří dostanou spis, a oni se s tím nepářou. Oni prostě se na to dívají, ne, že tam jde o toho člověka, jeho osud, ale oni tam mají obžalobu ze státního zastupitelství, kterou v podstatě s prodlužením skopírují a udělají z toho rozsudek. A takové ty řeči, jako soud naznal, nebo soud dospěl k rozhodnutí, co se dělala sranda dřív, před 89. My tam máme, tady máme zpět, tady tohleto. A ty případy už nejsou rozkrádání majetku socialistického vlastnictví, paragraf 132, kde ukradl někdo ve zbrojovce špóny za 2000 korun, což bylo taky špatný, samozřejmě. Ale tady se dneska jedná o obrovské částky a tady to slyšíme, miliardy. Jo, já si pamatuju, že když si dávno jsem tady obhajoval pana ředitele Kreditní banky Plzeň, který se měl podílet na nějakém si podvodném jednání při privatizaci hotelu Grand, kde šlo o nějakých pouhých 40 milionů a teda Fond národního majetku a všichni říkali, je to největší kauza tady a nejvíc peněz. No a my se dneska dostáváme miliardám, že miliardovým škodám. A člověk tak jako to vnímá a už mu to připadne takový jako běžný a tu jsem se zase dostal někam jinam. Takže chci říct, že vraťme se na zem a vraťme se k tomu úrovni těch soudců a těch státních zástupců. To jsou lidi, kteří vám do očí dokážou lhat nebo říkat něco v tom. V spisu to tam není prostě, nenajdete to. A udělají si z vás úplný blbce. Jo? A vy sedíte u nějakého soudu, ještě jedna taková moje zkušenost. Tady sedí soudce, tady sedí nevíc, tady sedí státní zástupce a tam sedí novináři. Většinou buď jsou to trošku zkušení, a nebo neskušení, jsou to třeba i brigádníci v některých brněnských listech bývali, jo, takhle. Dneska už jsou tam lidi, kteří máme rád, jo, kteří jsou v pořádku, ale dřív to bylo tak, že tam byli tyto brigádníci, ty studenti. Jste přišli z toho soudu a druhý den jste si přečetli na internetu nebo koupili ty jejich noviny a čtete o něčem, u čeho jste nebyli. A už vás tam odsuzuje a všechno prostě dokola. Jo, takže to je úroveň, to nejsou ty soudničkáři z první republiky, co jako jsme rádi to četli teďka v těch nějakých příbězích Čapkových a tak dále. Ale to je prostě šílený, co se tady v tomto směru kolikrát děje. Nezájem, neprofesionalita, odtažitost,
nechuť vlastně pracovat a dělat tu problematiku, ale dobře žít, užívat si výsledků práce, respektive finančních odměn. Jo, říkám, to je priorita pro některé tyto lidi a to sebou nese ta doba, ale proti tomu je potřeba se postavit a proti tomu je potřeba vystupovat. A já si myslím, že nejsem sám, nebo paní řekla, jaký není sama, že nás tady víc lidí, kteří proti tomu chceme bojovat, jo, a chceme být slyšení, ale prostě není tady strach o ty, já říkám, ty neviditelné ruky, co někde nad tím dohlíží, jo, ale prostě je tady strach, že ty viditelní borci, co tam sedí v těch talárech, že nás dokážou tak odemlít, že prostě se nestačíme divit kolikrát. Já bych jenom možná reagovala na to, co jste řekl. Ano, sáhla jsem do nejvyšších pater organizovaného zločinu. To vím, to vím. Dokážete nějak perfikovat ten vnímaný smysl vašeho života, jak je to teďka, jak to se obalovat sám? To ne, to já neberu vůbec vážně, protože já s ní strach nemám, jo? To ne, prostě tam oni se chudáci chtějí se mnou prát, no tak ať se berou. Ale já bych možná ještě malou informaci. Já jsem loni v srpnu, když jsem končila na úřadě, založila Institut Aleny Vitáskové, zapsaný spolek. Je to ochrana lidských práv a svobod, takže se zabývám právě touto oblastí kolem nevymahatelnosti práva a vlastně dopad na občany. Tento spolek nepobírá a nikdy pobírat nebude žádné granty, žádné dotační programy ani ze státního rozpočtu, ani z evropských dotací, takže nepřichází v úvahu, aby tento spolek toto pobíral a dneska se skutečně zabýváme ochranou lidských práv a svobod právě v té oblasti možná pro člověka nejdůležitější a to je osobní svoboda. Já jsem velmi potěšena, ale opravdu strašně moc, že pan doktor Novák se odhodlal a kandiduje do Senátu. Kdyby bylo víc takových lidí, kteří tu odvahu najdou a jdou s tou kůží na trh, protože vím, co to je, tak si myslím, že můžeme pomalými kroky směřovat možná k tomu světýlku v tom tunelu, které tam určitě někde je, protože kdybychom si mysleli, že to světýlko v tom tunelu není, tak ani já bych nedělala ty věci, které dělám a určitě ani on s tou zkušeností, co má, by se nešel brát a snažit o tom, aby v tom Senátu jako osoba, protože tam je vždycky sám za sebe člověk, aby se pokusil napravit některé věci, které ještě jsme schopni aspoň trošku napravit. Chcete k tomu něco, pane doktore, ještě dodat? Já děkuji. Teďka to bych se řeknu, protože mě to potěšilo. Tady to hodnocení samozřejmě jako chlapa, protože jsou ješitný chlap. Ne, v každém případě doba je taková, jsem někde četl Pepa Nos, nebo někdo tam v tom časopise mi říkal, jako divná, říkám zvláštně, ale je fakt divná. Jo. Mladí podporují Piráty, já jsem si myslel mládeži, že bude víc taková uvědomělejší v tom směru, že bude chtět vědět, bude chtět znát, jak taková ta francouzská revolující mládež, když dělali ty revoluce, tak chtěla znát to pozadí, studovala dějiny, historii, jo? Ale u nás je to takový, to je tak po povrchu. Jim stačí prostě, jak někdo vypadá, že je pirát, že má nějaký ty hlášky tam, že obsadí kliniku, jo? Tak prostě fandíme Pirátům. Jo? Já nevím, já nejsem ani sociolog, ani nějaký psycholog, ale vidím, že to sklouzává tímto špatným směrem a já to samozřejmě sám nezachráním, ale jsem pořád přesvědčen, že těch lidí, kteří takhle nejsou spojeni ani s organizovaným zločinem, ani s provařenými kmotry, ani s někým, já nevím, jiným, tak těch lidí je stále ještě dost mezi normálními, obyčejnými i slušnými lidmi, třeba nemyslím teď zrovna to politické hnutí Brně, když ty kluky zastupují a známe jako férové kluky, tak jsem přesvědčený o tom, že pořád jsou ty lidi, a takhle, já sice kladu jako nezávislý s podporou SPD, mně se líbí to přirovnání, jak to říkáte, Vladislav Jakl, že on má společnost s SPD, že koupou ten tunel směrem k té Evropské unii, tak já se k ním chci přidat. Tak to bude hodně náročné kopání a budete asi muset hodně měnit lopaty.
pane doktore. A já ještě k tomu dodám, jako vy jste tady krásně mluvil o té mládeži, co volí Piráty. Já se taky považuji pořád za mladého, ale asi jsem úplně vadný a divný, protože se obklopu takovými jako doktor Novák, inženýrka Vytázková nebo doktor Hampl, takže nevím, asi byla někde chyba. Takže asi chyba ve výchově, nebo já nevím jako. Ale prostě já Piráty nevolím, nepodporuji a nestačí mi nějaký jako vypadat, jak se dneska říká, free, cool a in. Někdy se říká zkráceně free clean. Ale prostě já se o ty věci zajímám do hloubky, mě nezajímá jenom, jak ty věci vypadají, ale zajímá mě, jak jsou. A proto se obklopuju právě takovými lidmi, jako jak jsem říkal, pan doktor Novák, inženýrka Vytázková nebo pan doktor Hampl a lidi podobného ražení, takže těch 12% se dostali Piráti, nebo 11%, z toho tak 8% od mladých, tak já doufám, že to není veškerá mládež, ale že i jako mezi mými přáteli a tak se najde dost mladých lidí, kteří uvažují podobně jako já. Takže jenom jsem chtěl říct, že jsem asi jako vypočující z té dnešní mládeže, když se obklopuju tady takovými lidmi úžasnými, kteří se nebojí jako jít z kůží na trh a nebojí se říkat pravdu a zahazují nějakou politickou korektnost, prostě řeknou, jak to je. Chci se zeptat, má ještě někdo nějaký dotaz? Dobře, nebo chcete, pane doktore nebo paní inženýrko, něco dodat? Dobře, takže já děkuju paní inženýrce Vytázkové především, děkuju i panu doktoru Novákovi, děkuju vám všem za účast a přeji příjemný zbytek večera.